Jmenuji se Lenka Dobešová, už 24. rok, učím na právnické fakultě. Studenti mě inspirují obyčejně v takovém optimismu. Chtě nechtě, ten člověk v těch 21, 20 letech je většinou opravdu spíš plný takové radosti a tak si říkám, že jim to přeju a že se budu snažit přizpůsobit i svoji kolikrát už náladu unavenou nebo z něčeho trošku otrávenou a nebudu přece ta, co jim bude hatit nějaké nadějné vyhlídky, protože věřím společně s nimi, že to u většiny z nich bude v pohodě. Proti únavě či jakémusi vyčerpání a z dlouhodobě vykonávané téže práce bych každému poradila, ať vedle té práce má něco, cokoliv, co ho baví, kam bude moct utéct a co mu bude dávat nějaké další podněty, které mu pomůžou i v té práci samotné. Myslím si, že sázet v životě na jednu kartu pro každého člověka není úplně ideální. Největší odměnou v mé práci je opravdu asi taková ta jakási studentská spokojenost. Já ji samozřejmě mohu cítit mezi řádky, pak je to student, který prostě perfektně umí u zkoušky a pak je to absolvent, který mě třeba potká na ulici a řekne jo, děkuju, dobrý. Ale samozřejmě, když to takto ideální není, tak jdu do sebe a snažím se, aby to bylo lepší. Inspirujte.